Krásné ráno, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího dýmkového vlogu, kde se asi po roce konečně přidám ke svým dýmkovým kolegům vlogerům a představím vám svoji novou dýmku. Nemůžu vám ji ukázat zblízka, protože mi to nezaostruje, takže vám to možná proložím nějakýma detailníma záběrama. Nevím, jak to mám chytnout, abyste ji hezky viděli. Je to dýmka od Shimiho. Je to takový full bend apple vysáček. Vyší krásně. Ani ho člověk nemusí moc držet zubama, protože má tak krásnou páku, že to drží skoro úplně samo vlastní vahou. A jsem z něj nadšenej. Chtěl jsem vám ukázat nezakouřený, stejně jako Jersey, ale nevydržel jsem to, byl jsem prostě jak malý děcko, musel jsem si nezapálit. Nacpal jsem si tam Artisan's Blend, protože jsem si říkal, že když je to takový můj oblíbený tabák, takže bych mu měl konečně po takové době zasvětit vlastní dýmku, stejně jako Irish Flakeu nebo Sherlockovi. Něco teda o Shimim, který ho neznáte asi. No, možná ho znáte z toho, z dýmkanetu. Má profilovku Homebra. Tak ten se nedávno pustil do výroby dýmek. Jen tak jako koníčka pro zábavu. A prakticky všechno, co vyrobí, tak rozprodá tam na našich srazech lokální buňky Pipe Clubu. Ale protože dělá fakt hezky kousky, tak jsem si řekl, že si od něj musím nechat něco vyrobit. Tak jsem si nadiktoval vlastně tady tohle. Nechal jsem se inspirovat, jak jistě víte, tak se mi vždycky líbil ten Lestrade ze série Sherlock Holmes od Petersna, který je taky takový apple visavej. Ale musím říct, že tohle se mi líbí ještě víc a po tamtom už vůbec netoužím. Takže tvar byl jasný. Povrch jsem chtěl tady ten strom, protože se mi to úplně neuvěřitelně líbí. A viděl jsem to na nějakých jiných, předešlých Shimiho dýmkách. Tak jsem si říkal, že to chci taky. A říkal jsem si, aby to fakt vypadalo jako strom, takže chci prostě jako hnědý ty boky a světlej tady ten vrch, aby to vypadalo prostě fakt jak uřízlej stromek. K tomu Miše mi doporučil tady ten medovej náustek, který teda fakt musím říct, že s tím vypadá úplně skvěle. Dále to má stříbrný prstýnek kovaný. A co je taková Shimiho specialita, tak tady místo bílé tečky má kamínek od Swarovského. Což taky vypadá velice zajímavě a dává to té dýmce jakýsi punc originality. Takže jsem si konečně odškrtl položku mého nekonečného seznamu dýmek, který si chci pořídit. A pipe makerů, který si chci pořídit. Je jich tam už fakt hromada. A kdo je tam? Hodula, Čermák, Biftek. Já už si ani nepamatuju, kdo tam všechno je. Prostě všichni, co takhle si od nich ti kolegové dýmkařští vlogeři kupují ty dýmky, tak vždycky něco vidím, říkám, jo, to je pěkný, to si musím taky pořídit, nebo aspoň něco podobného. Co sleduju na Instagramu ty malý pipe makery, tak od každého si chci snad něco pořídit, takže nevím, asi budu muset začít krást nebo tak. Nebo to nakupovat hodně průběžně. Chtěl bych si pořídit reverse kalabašku, chtěl bych si pořídit výfuk, chtěl bych si pořídit ještě čtenářku pořád, tyjo, za ty dva roky jsem to nestihl, nebo tři, nebo tyjo, jak dlouho už tyjo, čtyři to budou už roky. Příští rok pět? Ne?
nebo 4, já nevím, prostě už je to dlouho. A musím se vám teda ještě pochlubit jednou věcí. Dostal jsem takový trsátek mám taky plno. Dusátko 38 speciál ráže od kolegy dýmkařského a hlavně diváka Romana. Což byla to událost, která mi neuvěřitelně zpříjemnila den. Na pátečním sraze, kde jsem si byl vyzvednout tady tu dýmku, mimo jiné, a pokecat samozřejmě s kolegy a kamarády dýmkaři, tak na sraz se dostavila skupinka nováčků. A na to si počkejte, protože je to zajímavý, ale já si musím připálit. Kteří, jak se ukázalo, jsou mými diváky. Což mě neuvěřitelně potěšilo, protože neměl jsem zatím moc možností takhle jako osobně z očí do očí si popovídat s někým, kdo mě sleduje. Byly to spíš výjimky. A spíš jakože teda z druhého kanálu, kde točím hry a takhle, takže s tím tam jsem jezdil přímo na tomuhle určený srazy, takže tam jsem občas někoho potkal, ale co se dýmek týče, tak to jsem nepotkal snad ještě nikoho. A kluci říkali, jak prostě sledují moje videa a jak jsem jim pomohl, jak jsem jim dal nějaký užitečný rady, jak jsem jim doporučil dobrý tabáky. A to je věc, která prostě člověku udělá takovou obrovskou radost. To si nedokážete představit, protože najednou všechno vám začne dávat smysl. Najednou si uvědomíte, že nejste blbec, který někde stojí v lesiku a baví se s kamerou, když je venku taková zima, on mrzne a už se těší, až bude v teple, ale chce něco natočit. A když si pak uvědomíte, že to, co natáčíte, tak opravdu někdo sleduje a má z toho radost a přináší mu to nějaké potěšení, tak samozřejmě to přináší obrovské potěšení a i mně. A nejsou to prostě jenom nějaké čísla, nějaké zhlídnutí, nějaké lajky, ale prostě přímo před váma stojí nebo v případě sedí osoba, která jako vás sleduje a který se líbí vaše videa, takže to je prostě úplně super úžasný, jsem za to rád, děkuju všem, kteří mě takhle sledujou a podporujou. Takže to ne, že vy byste měli dávat palec nahoru mě, ale já bych ho měl dávat vám, protože jste fakt super. Doufám, že se takhle setkám s víc lidma. Strašně rád bych na nějaký takový ten celorepublikový sraz, ale pořád jsem se k tomu ještě nějak nedostal. Nebo bychom mohli udělat my takhle s něco soukromýho. My dýmkařští vlogeři na nějaké neutrální půdě se sejít. A pozvat všechny naše diváky. Byla by to opravdu velká událost asi. Ale mě už je teda děsná zima. Takže se s váma rozloučím. Mějte se krásně. Užívejte si života, užívejte si dýmek. Užívejte si tepla. Doufám, že na rozdíl ode mě máte možnost zapálit si někde vevnitř v teple. Ale musíte takhle mrznout. A uvidíme se zase někdy příště. Takže mějte se krásně. Ahoj.